Odsud se odpojil z chatu. No takže já si jdu udělat panáčka. Dobře. Hugo se také odpojil. Upřímně si myslím, že Hugo mít hezkého avatara nebude. Já taky. Nebude. Hele, Valčo, Ano, jdu ti napsat do soukromých. dobře. Oba dva si šli psát. Máš mě rád pořád, ještě ne? Ano, až... Já tebe taky. Tak co pak chceš? Co jsi mi chtěla předtím říct? Mezi tím ve skupině. Zajímá mě ten Hugo. Tak jsem tu. Hezký. Pěkný, no. Kde je Valča a Max? Šli si psát soukromně. Tak jedu otravovat, musí vidět můj panáček. Valčo! Maxi! Valčo! Maxi! Valčo! Halo, pojďte sem! Hele, oni nás volají na skupině, tak jdeme za nima. Aha, dobře. Další pár za 200 lajků.